Jakože, cože? Jakože, cože? Granátů se nemusíš bát. Ne, počkej. Jenom slyším, jak tam něco vybouchlo. Páťa ho? Jo, on byl vzadu. Ano. Ach jo. Příště nejde první. Nic, jen tak. Já půjdu, šel první, jsem takový taky bejtr. jsem si- Jestli slyšíš. Ty byl první. Páťa ho. Páťa ho. Už slyším, jak mi píše bák. No, vyzkoušíme, jestli se na ně může Vagi připojit, jestli ne, tak na to sanem, protože ve dvou to nemá smysl. Už by nemohl. No, protože Vagi a u Ubisoft je takový velký nepřátel. No takhle. Nemám rád Ubisoft. Ani on mě. On tebe taky ne. To je ten problém. Rychlou akci. Operace? Takže půjdeš do Windowsu, klikneš na ikonku internetu, dáš otevřít centrum síťových připojení. Najdeš si svůj internet, klikneš na to, dáš podrobnosti, najdeš výchozí brána IPv4. Od začátku. Půjdeš do Windowsu, najdeš ikonku internetu, klikneš na to pravým, dáš otevřít centrum síťových připojení a sdílení. A Otevřít. Počítačový má. Ano. klikneš, máš tam vlastně, co tam máš? Máš tam veřejná síť? Nebo privátní síť, nebo něco tam máš? Rozdělila se ti nějaká tabulka, něco jako složka? Ne. Náš program TeamViewer, ty mu to spadlo, že? Co? Ne? Já jsem tady. Tak odpovídej, prosím, na moje otázky. Ok. Rozdělilo se ti něco? No nebo ne? Ne. Jo, už jo. Tak co tam máš? Máš tam zobrazit aktivní sítě. Co tam máš? Zobrazit úplnou mapu? Počítačový má. Takže jinak. Eh. Půjdeš do ovládacích panelů. Potom sítě a internet, potom centrum síťových připojení a Ano. sdílení. Jsem tam. Teď tam máš, nevím, nějaký název, Ethernet nebo něco takového. Síť 2. A máš to modře takový tam. Máš? Veřejná síť. Máš to tam? Je tam připojení a zatím je nějaký název a je modře a jde na to kliknout. Připojení k místní síti? No, třeba. Klikneš na to Klik. a rozjede se ti takovej stav. Jo, no. Dáš podrobnosti Jo. a tam máš výchozí brána IPv4. Aha. A jo. to ty čísla, co tam máš, napíšeš do prohlížeče internetového. A toho víš, že už jsme to zkoušeli a já mám zaheslovaný router. Takže prdele. Prostě jakože, ale... Prodám byt v Chánově s výhledem na more. Chápete to? Jo, Chápeš to, Patriku? ano, chápu. Chápeš to? Tak V Chánově jsou cigáni, na no, more, na cigána. Jakože, cože?